Kristem, která právě týhle chvíli pustí naše DVDčko spojený s CDčkem. A my ji za to děkujeme a vyzýváme k tomu. Dobrý večer. Nevím, jestli vám nadání, ale každopádně jsem šťastná. Děkuju. Pokusím se to trošku polejt, aby se to CDčko hezky točilo. A pak vám to pošlu, jo. Ale abych vás někoho nezranila, tak opatrně. Tak hlavně na zdraví, ať se to hezky točí. Že si tam trošku nechala pro sebe, že to dáš jako celý. Zahrajeme písničku, která se jmenuje Samurajské meče. Děvočka 46 kg, 16 kg.